Ahoj, já jsem Marty, makám na novém videu a už jsem celý rozlámaný, tak se půjdu trochu protáhnout a při té příležitosti vyrazím do Goodwillu a je to největší sekáč tady ve vesnici a mají tam trika, bundy, boty, čepice, CDčka, hračky, tak já vás tam vemu, podíváme se, jestli něco tam najdem, bude to takový treasure hunt, venku je docela chladno, takže na sebe hodím nějakou mikinu a vemu vás tam. Jdeme zaplatit. Dnešní úlovek. Tak jak jsme nakoupili, jsme zpátky doma. Taška Goodwill. Life Baby Life od INXS. Parádní, jeden z nejlepších živých koncertů, který kdy byl. Jeden díl z trilogie Millennium. Parádní film. Pokud jste neviděli, doporučuju. Blu-ray edice Kmotra. O Kmotrovi uděláme samostatný video. Mám hroznou radost, mám už ho a já vám to neřeknu, na čem všem ho mám, pak vám to všechno ukážu. Těšte se na video o Kmotrovi. Nintendový se mi podařilo nějaký arkádové střílení. Shooting Gallery Arcade. Bude to určitě hodně fun. I s manuálem. Pamatujete si ty doby, kdy jste si kupovali originální hry, fyzické kopie her a měli manuál? To byly doby, co? Halo ODST. Udělám když tak video o Halo. Na Kinect Deck Sports Freedom, se těším, až to vyzkoušíme. Manuál. Hra. No, ale co jsem scháněl hodně dlouhou dobu, je Army of Two. Hrozně moc jsem to chtěl. Už jsem si to chtěl kdysi dávno koupit na PlayStation 3 v Čechách ještě a nikdy mi na to nezbývaly kačky a teď jsem to koupil. Goodwillu, sekáči, parádní. Za 4 hry, kolekci Kmotra, což jsou 3 filmy a bonusový disk, Blu-ray, Lisbeth Salander, INXS CDčko, Life Baby Life, jsme utratili přesně $30. To byl kauf. $30 utracených za spoustu zábavy. Tak jo, díky, že se koukáte. Dejte mi odběr, dejte like, komentujte, radujte se z maličkostí. Uvidíme se v příštím videu. Čabas!